Ministři upozornili na rizikové šíření nakažlivější varianty koronaviru Delta. Země podle nich směřují do fáze, kdy jedinou vstupenkou k volnému cestování bude dokončené očkování. Pravidlo zavedlo už od tohoto týdne Slovensko. Bez omezení tam mohou lidé cestovat teprve 2 týdny po druhé dávce, jinak musí strávit nejméně 5 dní v karanténě. Orel je chytrý jako lovecký pes. Výlet za dravci anebo fotbal v kempu. Prázdninový program si užívají na Pálavě. Původně ale měla být tento týden parta asi 30 přátel i s dětmi na Slovensku. Doufali se do poslední chvíle, že bude stačit negativní test, ale bohužel na poslední chvíli, těsně před odjezdem, pár dní jsme zjistili, že vláda vydala nařízení, že do země můžou vstoupit jenom očkování. Plány tak rychle měnily. Najít na Moravě na poslední chvíli ubytování pro 9 rodin nebylo snadné. Musíme se vzít penzion, který byl 9 km vzdálený od přátel, který mají ubytování někde jinde. Podobné problémy mohlo podle Asociace cestovních kanceláří řešit až 300 tisíc Čechů. Outdoorová zážitková agentura z Brna i letos plánuje srpnovou výpravu na Velkou Fatru, i když jen s polovinou klientů než obvykle. Teď čeká, jestli se část z nich ještě neodhlásí. Ti klienti vyčkávají tu proočkovanost těch klientů nebo jejich ochotu se účastnit za těch stávajících podmínek, které tam jsou, vlastně měli šanci teprve teď začít zjišťovat. Slovenský ministr zahraničí ale po dnešním jednání oznámil, že ještě na podzim budou platit stejná pravidla jako teď, a to minimálně v případě jedné události. Plné očkování budou potřebovat i věřící, kteří se v září účastní návštěvy papeže Františka. Třeba tady v Šaštíně, jen pár kilometrů od hranice s Českem. Slovensko tak chce mše otevřít co nejvíce lidem a zároveň uhlídat koronavirus. Nelze ani stoprocentně vyloučit, že v závislosti na vývoji epidemiologické situace mohou některé sousední státy znovu zavést dočasná omezení. Pro nás určitě důležité minimálně týdenní předstih, aby bylo aspoň nějaké avízo. Při návratu do Česka ze všech zemí dál platí povinnost vyplnit příjezdový formulář. Část lidí ale naráží na problémy. Minulou neděli jsme po návratu z Polska šli na antigenní test. Přítelkyni v příjezdovém formuláři svítí stále informace, že ho nemá. Ten výsledek je tedy na očkouzis.cz. Hygienická stanice tento výsledek samozřejmě má k dispozici a není důvod jakkoliv být nervózní. Problém ale podle Vojtěcha může být u laboratoří, které výsledky testů ukládají do centrálního systému pozdě, stejně jako podezření na přítomnost mutací. Zadal proto jejich audit. Z Bratislavy Petr Obrovský a z Prahy Denisa Kotková, Česká televize.